で、丸亀さんを後ろに突き入れます。Yeah.
Panům to bude utíkat. No ale jako... Jo, jako ještě jenom vypneme SP a bude větší sranda. Já ho vyblikám, třeba pene rychlejš. Jeď, jeď. Ale to fakt jde jako... Cze se, jako fakt mu to utíká moc dobře. Teď už máme off SPčko. We'll be right back.
Tak z nuly na 100 za 8, jo? Jdeme, jo, jdeme, jo, jdeme, jdeme. Kurňáme, jo. Jdeme, Martina. Já jsem zapomněl. Myslíš, že nevím, kam mám jít, prdele.